Recenze hokejky Unihoc Evolite Slim 27. Nejnovější hokejka, limitovaná edice, a je to taková ta mezisezóna, to znamená ochutnávka na příští sezónu. A proč? Protože to má novou čepel Evolite. Vždycky říkám, že se těším na nový testování, a tady jsem se těšil dvojnásob, protože Evolite je evoluce té nové čepele, co měli loni nebo předloni, toho Unilite, a jenom ho zesílili, udělali prostě lepší tu špičku. Za mě lepší. Tak, nejdřív zkusíme popovídat o té hokejce. Unihoc Evolite Slim 27 znamená, že to má úzký úchop, ten slimovej, je to tvrdost 27 a má to 95% karbonu, 5% skla. Mně se moc líbí, jak ten karbon v tom je vidět. Je to limitovaná edice, to znamená jich vyrobených jenom pár kusů. A technologie je mandrel molding, což v angličtině znamená, že to je trn, že to je namotávaný na trn. To znamená klasická technologie, která je léty prověřena. Dělá se v 96, ve 100 a ve 104. A má i menší a měkčí sestřičku, to znamená 87 nebo 82 dílku a 30 tvrdost. Mají tam premium grip, to znamená jeden z lepších gripů, a to je super skin. Jenom na této limitce není potištěný. Jinak vypadá stejně, jenom nemá na sobě potisk. To zásadní, na co jsem se těšil, je tady ta věc. Čepel. Za mě hodně povedená záležitost, začnu s váhou. Unilite, ten předchůdce, vážil 64 gramů a měl 65 gramů i se šroubkem, to znamená 64 gramů bez šroubku. Tahle ta nová čepel v materiálu PP titanium váží 69 gramů a když tu dáme šroubek, tak je to 68 gramů. Ano, je tady jenom jeden šroubek a to ze spoda. To znamená, celou tu čepel na hokejku přidělávají jedním šroubkem. Když to porovnám s ostatníma čepelema nějaký konkurence, tak se bavíme o tom, že standardně třeba Optilite má nějakých 68-69 gramů zase se šroubkem bez šroubku, ale má dva šroubky, to znamená dva šroubky Optilite 69 gramů, když je oba dva sundám, tak to má 67 Otox Dogu. To je jenom na porovnání. Ostatní čepele jsou tak nějak od 69 do 74 gramů a záleží na tom, jaká je to čepel a jaký má materiál. Tak, tady to PP titanium zvýšilo si tu váhu tím, že tady udělalo přepážky a vystužilo to, co na té Unilite nebylo tak dobrý, to znamená tu špičku. Tam byla špička měkká, tady je tuší. Zároveň je ta čepel i trošku rovnější, což mě třeba hodně vyhovalo, protože na sehrávku z první nebo na příklep nebo na cokoliv jiného, tak ta rovnější čepel je super v tom, že když ten balonek trochu skráče, tak ho líp trefuju. No a to už jsem u toho, co mi ta hokejka řekla na hřišti. Já jsem tuhle z toho hokejku 96, odlužím vám váhu, 198 gramů, tak já jsem tuhle z toho hokejku vzal na hřiště a opravdu jsem jí podrobil docela náročným střeleckým testům. Střílel jsem golfem, tahem, příklepem, zápěstím, zkoušel jsem obstřel, zkoušel jsem lobby, zkoušel jsem i nahrávky. Za mě hodně povedená věc, jenom si člověk musí zvyknout, že je trošku rovnější. To znamená, střelba tahem, je potřeba to posadit hodně přes špičku a blízko u těla a bude to lítat, ale nelítá to tak nahoru, to znamená, nepřestřelujete, je to rovnější čepel. Když chci, aby zabrala špička příklepem nebo zápěstím, tak je dostatečně tuhá a ta odezva je skvělá. A je to PPčko, to znamená, ta odezva je opravdu taková, že to neslyšíte, ale ono to opravdu letí. No a když jsem střílel golfem, tak jsem to dal trošku dál od těla a dostatečně tuhá pata mi zaručila to, že to letělo. Lobíky, zase dostatečně tuhá špička, takže to letělo docela daleko a přesně. Jediný, že mi to trošku vylítávalo doleva, ale to je jako i standard prostě u těch PPček, že mám pocit, že mi to prostě letí víc doleva při těch lobech na tu větší vzdálenost. No a kontrola balónu na to, že je dost tuhá ta špička, skvělá. A sehrávka z první, díky tomu, že je rovnější, mě bavila taky. Takže závěrem. Těšil jsem se na tu recenzi a těšil jsem se na to oprávněně. Ta hokejka a ta čepel mě bavila.
Bavilo mě to, že Unihoc vyslyšel tu zpětnou odezvu od těch zákazníků, že ta Unilightka měla měkkou špičku a že fungovala skvěle na střelu tahem, ale v ostatní nebylo tak dobrý. Tady je to lepší. Ta špička tuší, dělá to, že se do toho dá trošku líp udeřit, třísknout a pak to líp letí. Každopádně, přijďte si k nám tuhle tu krasavici, včetně té čepele, vyzkoušet, už to máme všechno skladem a uvidíte, jestli ta recenze, jestli to, co jsem cítil na té okejce já, cítíte i vy. Díky za sledování a těším se příště.